bych vůbec do tebe neřekl fotbal. To dělám doteď a hrozně mě to baví. Prej je to hrozně hnusný. No, třeba si k tomu ještě dostaneme. Hezky to výranda je fakt asi nejhorší věc. Tak jak super, když to řekne holka. Ty vždycky to řekneš jako vtip a já to pak převrhnu do hroznýho témata. Ne, tak no máme přijít, klidu. Řekněme, jsi od sádry. Takže já bych jako ráda, aby jsi byl můj vzor, ale já jsem tě vůbec neznala. To jsi teda vytrpěla hrůzy. No a od té doby nějak tak už nejsem takový hovado. Kdo je nejvíc sexy skejťák celosvětově? Nemůžu odpovědět jinak, jestliže mi reklapil.